Rytířské hradiště za lesním hřbitovem v Malšovicích v sobotu 13. ledna hostilo tradiční zimní bitvu dětského kroužku historického šermu Tesák, a to z cyklu Dračí sedba. Návštěvníci akce pořádané ve spolupráci s městskými lesy Hradec Králové a také Domem dětí a mládeže viděli ukázky bitvu barbarů a rytířů i nejrůznější souboje. To vše ve stylových kostýmech i s rekvizitami. Na místo dorazily desítky lidí, především rodin s malými dětmi, a projekt brali jako příjemné zpestření sobotního odpoledne. Ano, líbilo se nám to. Chodíme sem tak 3x-4x ročně, jezdíme tady na tom vláčku, tu naučný okruh. A tady jsme byli minule, když tady po sobě děti házely nějaký ty papírové kuličky na hradě. Na místě se mohla veřejnost ohřát u ohýnku a také si zakoupit nejrůznější občerstvení. Dospělí dali přednost medovině a menší návštěvníci zase sladkostem.